Takže, čau, čau, vítejte u dalšího dílu našeho tutoriálu. A dneska na Melon farmu. Bude to taková klasická farma na melouny Myslím si, že ji můžete najít někde jinde, prostě na internetu. Určitě i ji i někdo jiný natáčel. Já ji používám snad úplně díl. A jinak, jak si nejspíš pozornější můžeme všimnout. Uh, nemyslím tím uh, vizuální stránkou, ale audio stránkou, uh, že vlastně na pozadí neslyšíte notebook nebo žádný nějaký ten, nějaký ten šum a praskání. Měli byste mě slyšet čistě. No a to je vlastně tím, že se, že teď vlastně upravuju zvuk ještě v Audacity, uh, vymazávám, je tam delete noise, jako je ten vymazání šumu. A určitě doporučuju. Takže co všechno budeme potřebovat? Takže nějaký blok, který myslím, že budeme potřebovat, asi jo. Takže nějaký blok, pressure plate, nebo páčku, nebo button, nebo co budete chtít. Samozřejmě budeme potřebovat redstone a repeatery. A ještě samotný semínka melounu, který jsou tady. Tady spíš i ten bone meal budeme potřebovat a něco na zorání a vodu. Vodu, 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 tu jsem přijel. je voda. Halo, voda, tak tady. Tak, to si myslím, že by nám mělo stačit. Ještě si můžeme vzít nějaký half block, aby jsme si to tak zkrášlili. Tak, a jak začneme? Takže já používám takový výchozí rozměr, což je vlastně dílka 7. A vlastně dvě řady vedle sebe. Takže si ukážeme, co tím myslím. Takže takhle vezmeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Proč je, proč už to dělám takhle dlouhý? Uh, sakra, místo čeho to dám, tak místo toho byl halbloku. Takže 7. Teď vlastně vedle uděláme to samý a je chyba 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, 7. A do prostředka, což je tady, přijde voda. Takže sem si šoupnem vodu. Já si tady vykopávám jenom tak jako symbolicky, abych věděl, jak to bude vysoký, nebo jak to bude velký. Jinak vykopávat si to samozřejmě nemusíte, já vám jenom ukazu vlastně, jak to bude velký. Jinak tady si zase za chvíli dám dirt a tady si takhle obestavím, abyste viděli ten rozměr. Tak uh, jinak chci říct, že až budu mít ten uh, úplně super Ultimate počítač, tak začneme trošku víc designovaný tutoriály. Uh, myslím si, že začneme, nebo že uh, i nějaký tady předělám, takže tady bude jako, nevím, třeba Melon farma číslo dvě, nebo něco v tom smyslu. A bude to celý, celý víc designovaný, délka toho, videa potom bude, myslím si, že víc než těch 15 nebo 30 minut. Myslím, že těch 30 minut bude kým minimum. A prostě to bude lepší. E, jinak se, se speedem na to vovkou počítat nemůžete, nebo nejspíš asi počítat nebudeme. Ale myslím si, že jsem našel náhradu. E, takže, jo, počkat ještě. Co tady e, vlastně dělám? A já jsem blbej, já jsem dokonce tady zakecal, takže e, vlastně tady si tam necháme tu díru a e, vlastně, mohla jsem ho vykopat jenom tady to. a tady už si to klidně můžete zorat a dát si tam semínka, to už klidně můžete a tady si to ještě vykopáme vo jedno a dáme si tam stick pistony. To vlastně proto, že Oni jak nám tady vyrostou ty melouny Tak ty sticky pistony to dají nahoru s tou hlínou A ty melouny vypadnou Tak, takže sticky pistony, sticky pistony to já stejně to ještě zaslat nebudu Tak, uh, sticky pistony ta, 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 ta. Takže sticky piston a další sticky piston Jinak uh, potom budu i nějaký nejspíš videa ze, z toho serveru, který plánuju, ale budou to spíše jen takové jako reviewy, byly ukázky toho, co jsem, nebo co jsme tam postavili. Jo, takže takový ty aktuality, že prostě jo, dneska jsme postavili, nevím, Enderman XP farbu nebo něco v tom smyslu. Tak, jak to máme dlouhý, tady už to nebude, tak správně. Takže tady si to takhle ještě provedeme sem aby jsme si tam nemuseli dělat tu druhou, nebo ono, ono je to celé jedno. A potřebujeme ještě tady ročku, aby jsme tady nebyli ve tmě. To samozřejmě nechceme. A když to celý prokopáme kolem do kolečka. A kde je prostředek? Tady. Tady je prostředek, ale my to tady. Tak, a teď už začneme trošku redstoneovat. Nějak krávy v krku, nebo Takový, uh, takový, divný pocit v krku, to nevadí. A, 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 teď vlastně sem dáme línu. a na tu dáme ten pressure plate, ten už potřebovat nebudem, takže si můžu to preventivně vyhodit. Pod něj si dáme redstone, uh, takhle si to dal, provedeme. Tady bych si doporučoval dát repeatry, a vlastně tady to ještě vykopeme o jednu, aby se nám tam samozřejmě vešly jak repeatry, tak redstone. pokud nevíte, o čem mluvím, tak určitě koukejte dál. Jinak tady to je opravdu jednoduchá farma, tu by měl v tady té velikosti postavit každý. Potom už tady problém trošku s redstoneem, když to máte delší. Takže nesmíte vlastně udělat to, že... No, nesmíte udělat aby se vám to takhle třeba nějak spojilo, jo? protože takhle v tom byla pořád ta elektřina nebo ten prout, prostě ten redstone nabitý by tam furt byl a koloval, takže by se vám to vysunulo a už by to nešlo dolů. Jo, takže to je docela dost důležitý. Tak, projdu tady, jo, projdu, dobrý. A sem si zase dáme... Ježíš, počkat, počkat, počkat. Uh, to jste mě nemohli opravit, že to dělám blbě. Takhle to fungovat nebude, že? Protože to navádíme tady do toho bloku dolů. Já tady teď moc trošku... Nebo... Bude to fungovat? Ano, bude to fungovat. Dobrý. Tak to v pohodě funguje. Dobře, takže to může být klidně takhle ten blok pod tím. Já jsem úplně zmatený. Já, tady, já jsem před chvíli přišel ze školy. Strašný den dneska. Ne, nevím proč strašný, ale jsem unavený. Není mi moc dobře. Takže omluvte mé fejlíky a tam se nechtěl dát takhle, tak, tak, tak. No a vlastně vy už jste viděli, co to udělá. Tak, teď už si tady jenom stačí takhle zorat půdu, vylejt tam tu vodu, aby se to uh, zavlažovalo. Tak. Já se divím, proč se mi ten Minecraft teď jako neseká, ne, ale neběží na dobře. Protože na pozadí dendru, to je tím. Uh, to je super. Renderu natáčím. To jsem myslel, To nevadí. Tak, se si dáme ty melony. melóny, melony, melóny, melóny, A bon meal, bon meal, bone, meal, bone meal. Aha, vím, že bych to mohl hledat tak, že bych to nahoru napsal, ale mně se to takhle nelíbí. Uh. jsem celou navený, Taky jste unavený? Pokud jste unavený, dejte like. Pokud jste lidi, dejte like. Ne, dobře, like. Nebo, no, to, to, zase, to, zase, ne, ale uh, dejte like, pokud chcete. Tak a teď v konci rychle vemu melony. Stáhla stáhlo se mi každý to je super. Uh, takže teď se melony. To vás asi moc zajímá. Tak, uh, melony a takhle si to urychlíme. Funguje to i s pumpkinama. Tady tu farmu si myslím, že jsem dělal dřív na Skyblocku, bohužel už se nemůžu o tom přesvědčit, protože ty videa nemám tak a teď jsem na to šlápnul. A co to vlastně udělalo, vyhodilo to ty melouny nahoru a ty se nám takhle zkosily. k vidím to tady někde a takhle. Takže máte z dvou sedmi, nebo z dvou takových minifar, nebo jak to říct? Budeme brát, že tady to je jedna buňka, jo? Takhle z jedné strany sedm, z druhé strany sedm. Takže z jedné buňky máte skoro stak. Co si myslím, že je docela dobrý. No a já se s vámi loučím. Já chci říct, že vlastně melon farmu už jinou mám vymyšlenou. Chvilku to trvalo, ale přišel jsem na to. A rovnou můžu říct, že dává něco kolem... Uh, půl, já nevím, to pěti a půl staku. Tak nějak, myslím. Jo, na jednu sklizeň a není nějak extrémně velká, sice je větší asi než tohle, ale dává prostě víc. Tak, no a já se s váma pro tenhle díl loučím. Tady to je vlastně čtvrtý díl Minecraftu, pokud se nemýlim. Byl čtvrtý díl Noobskill, takže se můžete těšit po tomhle Minecraftu na Noobskill. Bohužel ještě neřeknu, co to bude. Možná už jsem to teď před chvílí řekl ve videu. Možná, že ty pozornější už to ví. Ale, no, ale, sklidíme si ho. Boom. A máme, no. No, takže já se vám loučím a čau, čau.